Jmenuji se Julius Reichl a první obraz jsem udělal zhruba v 27 letech na AVU. Je docela paradoxní, že jsem první obraz udělal, až když jsem byl přijatý na Akademii výtvarných umění, z který jsem byl po roce vyhozený. Což bylo docela hezký. Vlastně první jako spouštěcí impuls vůbec pro kontakt s barvou pro mě byl nějaká jako graffiti zkušenost nebo nějaký jaký fakt jako čistý vandalismus, který se jako asi jmenuje graffiti. Pro mě byl zásadní Wittgensteinovo Kachnu zajíc, což je taková jakoby skica kachny, hlavy kachny z zajíce v jednom, kdy vlastně člověk neví, ať se na to podívá, z jaký se na to podívá strany, co to pořádně je, protože z jedné strany evokuje tu hlavu kachny, z druhé zase tu hlavu zajíce. Vlastně ty obrazy jsou konstruovaný plus minus ve třech vrstvách, teď, nebo tyhle ty série, kde vlastně jednu vrstvu tvoří nějaká jako taková barevná jako šachovnice nebo jako barevná podmalba. A potom dál jsou tam vlastně načrtnutý nějaký jako expresivní tvary, které vychází z nějaký jako symboliky. A to jako nakonec je vlastně zavřený pak nějakýma jako dalšíma efektama, které vlastně jsou na to položený až v tom třetím plánu, někdy občas ve čtvrtým. A v zásadě se právě tady tím principem toho vrstvení se snažím dosáhnout takový jako rozostřenosti nebo něčeho takového. Často vystavuju obrazy bez rámu jako takový hadry nebo látky navrstvený na sebe, kdy ta jedna jako kumulace může obsahovat třeba až 30, 40, 50 věcí vlastně podle toho, kolik se rozhodnu. A že pak jako v té instalaci to funguje takhle, že to je takový jako prapodivný vzorník, jak kdybys přišel do nějakého krámu a vlastně ty věci jsou navršený na sobě a ty jakoby nemáš vůbec jako možnost se seznámit s tím veškerým obsahem. I když je to technicky udělaný tak, že jsi jako možný, že jsi schopnej v tom listovat. Jelikož jsem se chtěl pořádně vymalovat, tak jsem zvolil tu metodu jako namalovat strašně moc obrazů a strašně moc jsem jich namaloval a já myslím, že jsem se trošku vymaloval. No, doufám, že ještě strašně moc namaluju a ještě se trošku víc vymaluju, protože mě to docela baví. Jako.